Tak zdar blázni, je 31.3. A jelikož minulý rok se na ty moje videa takřka nikdo nedíval, tak mi to tak nadchlo, že jsem se rozhodl točit další sezónu. Dneska to bude Method Feeder. Ukážu něco, co možná někdo nezná, jinak je toho plný internet. Jsem tady s Mufem a tamhle připravuje Verzajk. Průběžně budeme točit a uvidíme, co přijde, jako vždycky. Kapříka nebo lína, ještě zjistíme. A jako správní rybáři, co si nechtějí svinit své věci, když mají sebou kamaráda, tak použijou podběrákovi od kamaráda. Děti tento pan chytá kapry holýma rukama. Samozřejmě větší ryba přišla až po té, co jsme se měli. Tak jak je to vždycky. Takže za to zase můžu já. Tak když jsem byl děcko a rybař, viděl jsem rybat jak ta rybu, tak už jsem tam stál u něho, ale tady ty děti to určitě nezajímá. To je míráček. Úset maličko. No, nevadí, ale to potěší. No, takže obyčejné kroupy. Obyčejný prut, ale má na tom Method krmítko a policajta. Co tam má? Cejina. Cejinovec. Ale potěší. A já vám ukážu, jak se dá. Jednoduché. Samozřejmě nějaká plovka. Obyčejné kroupy. Nemusíte kupovat žádné drahé hovadiny, obyčejné kroupy. Mám je, uvařil jsem je v dipu s kopexovem. Jednou, ještě trošku. Musí to tak, trochu té vody se z toho tak vypustit. Tak, teď je to ono. Tak. Nedávám dovnitř, někdy jo, někdy ne. A tady tenhle kýbel, kdybych ho měl plný, tak ho máte za 60 korun. Tím se vytáhli nějaké potice, bufíku. Všechno to chytám na ty kroupy. Krásný. Kapři. Mimino. Ale to mi se to líbí tady tyhle stůže. No, taky řádkáč to je. O. Ano, správně. Díky. A Jarno nakonec opět nevytáhl. Ale vytáhl. Tak, odepl jednu rybu a tahá druhou. Bylo na čase, celou dobu tahal prd. Já mám nějaké plotice, kapřika. Jak bylo slunko, nebrali. Zalezlo slunko, začali brát zase. Štika. Štika. A už to pustila. Takže tohle už se Mufovi stalo po druhé. Ukaž tu rybu. Tohle se Mufovi stalo po druhé. Tak. Letos po druhé tahal, jo, vidím, dobrý. Letos po druhé tahal
cejna a skočila mu potom štika. I to... Tak už jsem doma, pochytali jsme cejny, plotice, lína, kapříky nějaké, muv tam tu štiku. No ale všecko na kroupy, no. Vy si nemusíte kupovat jako třeba, neříkám, že nemůžete, ale pro mě je to zbytečné, třeba ztráta peněz, kupovat drahé peletky a takové věci do Method Feeder krmítka. Stačí obyčejné kroupy, které vlastně si nadypujete jak chcete a můžete si je i nabarvit potravinářským barvivem. A je to. Tak za někdy. Ahoj.